Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replay ze hry World of Tanks. A jsme tady na mapě letiště, šestková bitka. A já jsem tady z KV1S, ještě před pečem 9.3, to znamená šestý tier těžký sovětská linie, 122 mm superkanon, co má Alfu 390 a nabíjí za skoro 14 vteřin. Já se tady vydám na takovou tu klasickou pozici pro těžké tanky. Zkouším štěstí vjet tady na ten kopec, to dost riskuji, ale vidíte to, nepřátelé se tam ještě nedostavili, no tak uvidíme, co tady v šestkové bitvě tenhle ten tank dokázal a Pojďme si ho připomenout do budoucna, kdy jej čeká osud těžkého tanku, ale pátého týru. VKčko jsem dingnul a prohráváme 0-2. To je pěkný začátek. Hold, ne vždycky se zadaří, ale já jsem tady top týr a podle toho bych se měl chovat a hlavně podle toho určitě se bude chovat i tenhle ten tank. Vidíte to? Konkurenční KV1S už to koupilo za... Pardon, jsem ťuknul do mikrofonu, za 398. Tak, čekám, než se despotnu. Tady vidíte, že tohle to bylo z nějaké starší verze. Teď nevím, jestli 9.1. Každopádně 0.4. A nevypadá úplně růžově, co myslíte? No tak už by bylo potřeba také něco dělat. Tak na Leoparda mám střelu, ale... Trošku jsem se bál, že se mi pohne, tak jsem ani nedoměřoval a vypálil jsem, vyplatilo se, žlutý hráč dostal za 373, to určitě potěší. Každopádně nemá se cenu se tady nějak vystavovat. Ale teď už se zase mohu ukázat, ale dalšího Leoparda, že bych zkusil štěstí, ale ten mi zajede a vidíte to, kamo tohohle tanku je bídné. A nevím ani, jestli mě náhodou někdo nespotnul tam z druhé strany. Každopádně, tady už mi pšenka nepokvete. Zkusíme vyřídit to KV dnes. Potřebujeme se pohnout. Je to 0-7, takže... Není moc na co čekat, prostě potřebujeme to tady rozhýbat. Takže, co myslíte, půjdeme se pokusit o zázrak? Já to trošičku zrychlím. Asi tady zacouvám. A jakoby podjedu nepřátelé. Uvidíme, jak na Churchilla budu moci. Tak VKčko. VKčko pro mě teďka není hrozba. Uvidíme Churchill. Nechápu to upřímně. Zelený hráč, prostě nevšimnul si mě, to nechápu. Nebo už ten stav pro něj byl tak rozhodnutý, že už si prostě říkal, že je hotovo. No ale, tak je to pořád 3-8, to není žádný zázrak, prostě je potřeba pořád hrát. A snažit se udělat nějaký výsledek. T-150, potřeba zničit další těžký tank. Zaměřeno, ale nedoměřeno, přesto trefa, to určitě potěší. Hlavně to je 150, šestkový těžký tank, takže určitě důležité pro další vývoj hry. No, každopádně je to 6-8. A jestli jste viděli předtím, bylo to 0-7 a pak nějak 1-8 tuším. Takže tady jenom taková... Řekněme, ukázka toho, že opravdu nesmíte se nechat nějak otrávit a vzdávat to i za takového stavu. Přičem samozřejmě zase na druhou stranu, buďme upřímní, ono to bylo 3-7 nebo kolik a já tady mám ten ukazatel hitpointu, ne, ale HPček. A tam bylo vidět, že takový rozdíl v životech, dohromady těch týmů není, přestože to bylo 3-8, takže my jsme byli spíš vymláceni, co se týče těch
co se týče těch tanků s nižším počtem životů, ale v podstatě top hráči nám, nebo ty tanky s vyšším počtem životů nám ještě zbyly. Tamhle Leopard se pokouší nás obět. Já na něj střelu ještě mám, ale on se mi tam asi schová. Ne? Tak, pásy skvělé, tak jsem musel dát pásy. No jenže on se opraví samozřejmě daleko rychleji, nebo rychleji než já nabi. Arl mě dalo, Leopard mě střílí. Zase jsem mu sundal pásy. Prostě zase nabíjím dlouho. To je skutečná bolest tohohle tanku. Já to trošku popoženu. Helket se snad s Leopardem poradí. Teď jsem to tady neobrátil na Arl. Všiml jsem si na minimapě Leopard skutečně teďka pro mě nebyl hlavní hrozbou, to bylo právě Arl. Naštěstí teď si mě Leopard nevšímá, tak můžu pomoct Helketovi. Ale nakonec Artina se o to postarala, ale myslím si, že bych ho měl. Samozřejmě Helket papír, takže Leopard s tím svým kulometem ho dost poničil, ale pro mě bylo určitě důležité, že jsem dokázal vyřídit Arl, které mělo i tři fragy, takže určitě hráč, kterému se to teďka ta hra povedla, byť tedy červený. No a je to 11-12, tak proti nám stojí VKčko, Hellcat, KV-220 a S-35CA, další ještě takový nepříjemný stíhač tanků, byť tedy pětkový. Já jsem souhlasil s tím, co říkal, popsal Hellcat do chatu, že půjdeme zabít, no, zničit KV-2. A to už se stalo. Nebo mi nějak ulítli včely, protože jo, on myslel KV-220, jasně, já jsem si říkal, KV-2 tady ani nebyla, tak to by chtěl ničit. Dobrá, já jsem se vracel samozřejmě na bázi, tady vidíte tu perfektní mobilitu tohohle tanku, 40 km a já si to tady sypu po poušti. Tak KV-220 je daleko pomalejší než já, takže ten mi neuteče, ale já mám pocit, že ho se smahne Artina, no, za 291. Nebo to byl Hellcat, teď nevím. Každopádně nebyl problém, on do mě střílel goldem, ale žádné poškození mi nedal. Tak, co teď? Teď najít VKčko a S-35. V takovémhle momentu samozřejmě se dá očekávat, že ten stíhač bude někde zakempen, někde na té D9 buňce, nebo na tom sniper postu. Hellcat správně, to je také důležité, prostě my jsme tady komunikovali v chatu, říká, že půjde první, půjde to samozřejmě naspotit, scoutit. On má daleko větší dohled, daleko lepší camo bonus a tak může nepřátelé objevit, zatímco já jsem naprosto slepý tank. Tak, já to tady trošičku zrychlím, než se dostaneme na pozice. Ono už také je 10 minut z bitvy odehráno. Já se tady zase budu snažit vylézt na ten kopec, jestli tady náhodou bych něco nenaspotil. Ale vidíte to bez úspěchu. Samozřejmě nedá se ani nic jiného čekat. Jeden červený hráč, ten je to v tom VKčku, ten se určitě někde schovává a S-35CA ten na nás čeká. Aha, ale on někdo kepuje. On někdo kepuje. Ono to sice ukazuje dvě vozidla, ale není tomu tak. Kepoval jenom jeden. No a vidíte to zase. Já jsem se blesku rychle dokázal vrátit. To je prostě perfektní. No a teď nezbývá, než očekávat tady to VKčko. Pochybuji, že tady je ten stíhač francouzský, protože ten je strašně pomalý. Nebo pomalý. Rozhodně je VKčko rychlejší. Tak, VKčku jsem objevil. Doufal jsem, že mi pomůže i artilérie. Tak uvidíme, jak
Jak moc? Ano, ze 286 a já jsem VKčko zapálil. Horse, burn, baby, burn. Tak, ještě. No, už se obávám, že už by moc dlouho nehořel, takže to bylo takové hezké. Doufám, že posádka stačila vyskákat z tanku. A my můžeme odvést do zajateckého tábora. Každopádně reset kepu se podařil. Žádný problém. No a teďka ten francouzský stíhač, respektive ten žlutý hráč, který v něm, určitě ví, kam se schovat, byť má, známe jeho poslední pozici u báze, ale nedá se očekávat, že tam je, což už Helket samozřejmě prověřil, zjistil, že tam není. Tak zkoušíme to tady, jestli náhodou někde tady se neukazuje. Helket to pro jistotu kepuje, protože přece jenom času už není moc. Tam Artina říká zelený hráč, aby jsme oba kepovali, protože by mohlo to S35C a to resetovat, ale v téhle chvíli už si nemyslím, protože už jsme to tady všechno všude prohledali. Řekl bych, že ano, přesně tam, jak ukazuje Helket, to znamená někde na tom pobřeží J4, J5, J6. Já tedy jdu pro jistotu kepovat, aby se nestalo něco nepředloženého, ale skutečně v téhle té chvíli už jsem se nebál, protože jeho vlastně přání, řekl bych, jestli mu uvidím do hlavy toho žlutého hráče, který z toho nepřátelského týmu jako jediný přežil, bylo právě přežít tuhle tu bitvu, protože věděl, že proti nám už šanci skutečně nemá, zvlášť když já jsem téměř nenahitovaný. Tak jo, takže jsme to samozřejmě vyhráli a půjdeme se podívat na tabulečku. Výsledky jsou zde a vidíte to, tankistů první třídy jsem dostal a pak jsem dostal hezkou placičku, velká ráže. No tak ale, co si budeme povídat, šestková bitka z KV na S, co by tedy top týrem, ještě před pečem 9-3. A tak není problém za nějakých okolností, když to vyloženě nezahaluzíte a váš samozřejmě tým také nestojí úplně za pendrek, tak není problém něco nastřílet. Byť v tomto případě to neplatí, protože skutečně prohrávali jsme už 0-7 a to jako si opravdu říkáte, jestli nemáte skočit do vody. No ale nestalo se tak, pár těch nejlepších hráčů tam ještě vydrželo s nervy a nakonec jsme to hezky obrátili. Já myslím, že soupeř si musel rvát vlasy z hlavy, když vidí, že je to 0-7 a 1-8 a pak nakonec prohrají v podstatě nějakých 15-12 nebo kolik. Nebo 15-13, no. To je jedno. A pak prohrají nějakých 15-12 nebo kolik. Každopádně vidíte to 2115 damage nastříleného, 1118 expu, 5 killů, Helket 4 killy. Opravdu i Artinka se snažila, opravdu s tady tímhle s tím tankem nebyl problém tohoto výsledku dosáhnout. Stejně tak jako v recenzi, ke které někde tady najdete odkaz pohybující se, případně na konci videa nebo případně v popisku videa, tak tam jsem v té recenzi říkal, že tenhle ten tank celkem vydělává, byť munice je brutálně drahá, vidíte to 13 výstřelů a 13 000 kreditů, ale i tak jsem vlastně bez té mise vydělal nějakých 30 000 bezmála, takže to je určitě potěšující. No a co dodat? Prostě šestková bitka, nakonec jsme to otočili a celkem jsme si to, nebo aspoň já jsem si to poměrně užil. Tak jo, to je vše, já doufám, že se vám tento replay líbil, pokud ano, dejte like, případně odběr, já jsem Super Kravaťák a mějte se.